Před dávnými časy dostala mladá císařovna dva věrné strážce, kteří měli stát po jejím boku v nadcházejících bitvách. Jak roky plynuly, cesty této trojice se postupně rozdělily a říše zůstala vydaná na pospas prastaré temnotě. Její vpád ovšem strážce opět spojil. Tři polobozy temnotu udatně zahnali a přivedli na svět nový věk. Věk světla. Spojte se proti temnotě.